Fine. Ty nejlepší filmové novinky a bambilion dalších radostí a cool zážitků. To všechno ti přinesla Evropa 2 v roce 24. I příští rok ti držíme flek a jedeme furt na maximum. Užijte si Evropu 2 i v roce 2025. Od pondělí v Lidlu najdete vepřovou panenskou svíčkovou v ceně 189,90 za 1 kilogram. Jahody 250 gramů za 44,90 a s aplikací Lidl Plus jen za 39,90 a Argus 12 Majestic půl litru za 8,90. Lidl, správná volba. Mega slevy na Alza.cz. Posviť si se mnou na mega nízké ceny elektroniky, drogerie, gamingu a dalších kategorií. Připravil jsem pro tebe obrovskou nabídku slev na oblíbené značky jako Apple, Lego nebo Sony. Klikni a ušetři v mega slevě.